And now two semifinals, 110 meter hurdles, men. Ve čtvrté razy jeden z favoritů, Sergej Šumenkov z Ruska, druhý z Nového sadu z mistrovství Evropy, vedení mistr Evropy z Nového sadu, Lawrence Clark, Velká Británie, a v osmé dráze je připraven český reprezentant Martin Mazáč. We have in this heat or semifinal two medalists from last European Junior Championships, the winner, British Lawrence Clark, running in lane number 5, and the silver medalist, Russian Sergei Shubenkov, running in lane number 4.